Jejich domov na osamělém statku se po příchodu nevítaných hostů stal vězením. Vyznešel rovnou na četníky, když tě pustili až do města. Střet s nelítostnými zabijáky Maju Teresko je děcka. Se nevyhnutelně blíží. Proč je nevyženeš? Co chceš dělat, Ondrášu? Stíny horkého léta. V úterý ve 20 hodin na CS Filmu.